Násobení číslem 4, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tabulku doplňujte postupně podle barev a pokynu vyučujícího. Tak, pro dnešek bychom si třeba vybrali červenou barvu. Ale jak to budeme dělat? Máme tady řádek s N, čísla od 0 do 10, ta budeme za N do jednotlivých řádků dosazovat. Takže já si vyberu červenou. Červená políčka, vyučující vám může říct jiná políčka. Tak, jdeme na to. Červená tady. Za n dosadím 0, 0 x 1 rovná se 0. Sloupeček s jedničkou dosazují za n, 1 x 2 rovná se 2. Sloupeček s dvojkou dosazují dvojku, 2 x 3 rovná se 6. A tady jsou dvě červená políčka, takže 3x0 rovná se 0. A tady 3x4 rovná se 12. 4x1 rovná se 4. 5x2 rovná se 10. Nespěchám, stíháte? Já trošku zpomalím. 6x3, 18, 7x4. 28 a tady jsem nahoře jedno přehlédl. 7 x 0 rovná se 0, 8 x 1 rovná se 8, 9 x 2 rovná se 18 a 10 x 3 rovná se 30. Tak, každý den můžete počítat jinou barvu. Tadle tabulka vám vyjde na několik dní.